Ladislav Florian, velmi mladý Slovák, ale především Evropan. Je to dnes nejkreativnější kuchař, kterého já znám na celém světě, ale on sám určitě o sobě potvrdí, že je nejkreativnější kuchař střední Evropy. Laco, vy jste velmi mladý, je vám 25. Děkujeme za kompliment. A přes svůj nízký věk máte víc pracovních zkušeností, než má celá řada lidí kolem vás. To je úplně úžasné. Já vás znám už nějakou dobu, už se známe čtyři roky. A kromě toho, že vy dnes děláte úplně zajímavý obor, o kterém se budeme bavit, protože je pro mě velmi zajímavý, velmi kreativní, tak jste vlastně měl velké zkušenosti po celé Evropě. Pracoval jste ve známých restauracích ve Velké Británii, ve Vídni, v Praze, pracoval jste v restauracích nadnárodních řetězců. A já jsem vás poznala během stáže, proč by ne? Kdy jste se zúčastnil výběrového řízení a vyhrál jste stáž u Romana Pauluse v tehdy Michelinské restauraci Alkron? A vlastně spolupracovat s váma i s Romanem Paulusem bylo pro mě velmi inspirující. Byl to velmi zajímavý přístup úplně jiného oboru, který samozřejmě já neznám. Tak jaké to bylo pro vás a tím, že máte za sebou nespočet různých stáží a pobytů, tak v čem byla ta stáž, proč by ne, u Romana Pauluse jiná a co vám vlastně dala do života? Tak musím přiznat, že na ten měsíc, který jsem vlastně přibližně takmer celý měsíc, co som stážoval v Alkroně, to je pro mě taký dosť nezabudnutelný měsíc, protože jsem byl v maturitnom ročníku. V škole som v podstatě nahlásil, že jednoducho mám takovou fantastickou příležitost a ja, ak nezmaturujem ten rok, tak nezmaturujem, ale jednoducho Romana Paulusa si nemôžem nechat ujsť. A byla to velmi zaujímavá skúsenosť, som vlastně prvý raz nahliadal do Michelinskej kuchyně. V tom čase myslím, byly jen dvě v Prahe a možno zo zopět z 10 v Střední Evropě. Takže fantastická, taká unikátna zkušenost. A bylo zajímavé hlavně sledovat ty vysoké standardy, sa jsou tam. A dnes si například pamatám... Uh, že tam bola taká obrovská biehla tabula a tam sa so vlastne menom vypisoval každý host a prípadne nejaké ďalšie poznámky. Táto pani je tento pán oslavuje narodeniny, tento párik má 25. výročie, takže urobte to extra special. Tento párik je u nás 7 krát a vždy prídu z Moskvy a tak podobne. Takže taký ten attention detail a naozaj všetky tieto uh, maličkosti, na ktoré sa sústreďovali, to bol úplne iný level pre mňa. Uh... Dalo vám to nějakou potom inspiraci do dalších věcí, které jste dělali? Jako čím jste se třeba inspiroval u té osobnosti Romana Pauluse? Protože ten je hrozně zajímavý, zajímavý člověk, má zajímavý přístup ke svým spolupracovníkům. Nakoplo vás to nějak v něčem, jako že jste si řekl, tohle budu chtít dělat a tohle ještě chci vyzkoušet a po vzoru Romana dělám něco dnes? ve své kuchyně? Primárně ten přístup a taká ta středoevropská kuchyně, ale hlavně bych chtěl povedať o tom přístupe, Lebo gastronomia je podle mě takový úplně specifický obor, takový jako takmer žádný jiný, v slova zmysle tom, jak se jedná s lidmi, ako to tam chodí a, a tak podobně. A on měl taký úplně opačný přístup jako většina těch šéfkuchařů, s kterými jsem předtím pracoval. Byl právě taký, že se snažil porozumět, ne, nezdvíhal hlas, nekřičel, nenadával, či to naozaj je unikátné v gastronomii. A to byla taká jedna z hlavních věcí, důležitých vlastností, které jsem si tak prebral, že ide to i takým demokratickejším přístupem v té kuchyni. Dnes pracujete jako, jako kuchař showman věnujete se zážitkovému kulinářství, chce to hodně kreativity, hodně umění, ale i vlastně toho kuchařského řemesla. Já jsem už zažila několik vašich show úžasných, na všechny mám krásné vzpomínky. A nejenom, že to vypadalo umělecky fantastické, ale ještě to fantasticky chutnalo. A co to je za nový obor, nebo proč takový kreativní obor jste si vybral? Co vás nalákalo na té kreativitě? O, tak miluji gastronomii, milujem, milujem vaření, podávat jídlo lidem, ale zase taká ta základná myšlenka, že ten host je hladný, príde do reštaurácie, má tých 30 minút na obed, cez bežný pracovný deň rýchlo to naháže do seba, je mu jedno, čo si vybral, zaplatí prostě a uteká naspäť do práce, tak to ma, to má nikdy nejak veľmi nebavilo a chcel som vždy urobiť niečo viac pre tých hostí a chcel som, aby odchádzali so zážitkom, aby to nebolo také to klasické, že prišiel som hladný, niečo som si objednal, najedl som sa a odišiel som preč. Uh, takže to byla taká prvá inspirace a jim něco víc, nějaký zážitok o něčem, o čem budu rozprávať so svojimi známymi, to prípadne případně ďalej, ďalej odporúčia a celkovo tu gastronomii vnímam jako show. To je, i ja keď si ráno varím miešané vajíčka, tak pre mě je to show. Já si prostě pustím hudbu na plné pecky, počuju to susedia, a i nado mnou a i a prostě varím. Takže. A Sú ty vajíčka jiné u každé hudby? Podle toho jaká je hudba, tak takové jsou vajíčka? Ano, protože záleží, jak jich měšatě. Jak ich měšatě velmi rýchlo, tak budou také francouzské krémové jemné, a jak je miešate tak budou také americké s většími kuskami, takže uh, má to i ten vplyv určitě. Tak to se těším, až si zítra ráno budu dělat vajíčka, tak to vyzkouším. <laughs> a mě překvapuje, že ve vašem věku, ve vašem mladém věku, jste už i vyučující kuchař, šéf Parade, podniku, kde se lidé učí vařit. A učíte i tu kreativitu, jde vůbec kreativita naučit? Do určité miery si dovolím povedať, že áno. Ja tam dokonce vediem autorský kurz food styling, takže to je presne to, čo ste spomenuli, ako to jedlo hlavne naranžovať, ako ho povedzme predať, ukázať ho, aby bolo ešte krajšie ale myslím si že primárně je to teda akoby tá, to množství těch skúseností. čím víc ten člověk vidí, čím víc ochutná, čím víc v restauracích konzumuje, tak tím tím se stává kreativnější. Potom možno nějaká, nějaké malé percento nějakého umeleckého talentu, cítenia a ještě určitě něco, co má v sebe. Takže taká, taká kombinácia. kombinace. Úžasné. A s tím, s tím cestováním, s těma různýma kulturami, vy vlastně uh, jste Slovák se sídlem v Praze, ale nakonec vaříte po celé Evropě a máte zkušenosti z celé Evropy. A když si vás zavolají někam mimo Prahu, tak jedete mimo Prahu. Takže se cítíte jako Evropan nebo cítíte se jako kosmopolita? Cítím se jako, jako Evropan, cítím se jako středoeuropan, Takovou svou kulturou, jako máme nějaké, povedzme, zvyky, tradice, jaké jedlo, Uh, jeme, myslím si, že i to naše nějaké středoevropské jedlo je také velmi typické, že máme veľa húb, máme veľa brambor, máme kopr a, a strašně milujeme tyto chutě a snažím se ich tak akoby modernizovat a predávat z toho světa, alebo i z výšku Evropy. No a když to říkáte, jak se třeba liší přístup českých a slovenských restaurací od těch zahraničních? Je tam vidět nějaký rozdíl nebo máme něco, kromě toho použití v té středoevropské kuchyni, máme něco specifického v přístupu ke klientovi nebo k tomu, jak vedou, vedou, Češi a Slováci restaurace? Myslím si, že se máme čo učit, tak si to dovolím povedat. Například, když si to porovnám s anglickou, tak tam ten customer service pro těch hostí, pro těch zákazníků je na úplně jiné úrovni a si myslím, že je ještě taká vec, že sa reštaurácia a hotely u nás musia, musia naučiť, že naozaj ten zákazník a jeho nejaké potreby, priania musia byť naozaj na 200% pre, pre ten podnik. To je ešte stále niečo také, na čom by sa dalo popracovať. A potom zase napríklad som pracoval v Řecku, tak tam to bolo zase taký kultúrny šok, si dovolím povedať, keď som tam prišiel. Taká ta pracovná morálka je, je úplne iná ako tu. Takže to byla zase taká opačná zkušenost hmm. na druhou stranu, kde jsem se právě cítil dobře, že jsem z Československa, protože tu morálku máme ovelá lepší, si dovolím povedať. Hmm. Tohle, je ta, tohle je ten pohled z těch restaurací a co třeba ta klienta? protože v divadle se často říká, že co národ, to jiné publikum. Je to tak i u toho jídla. Třeba poznáte reakce strávníků na vaše jídlo, které zrovna vaříte, jak se třeba k tomu staví Češi. Češi asi nebudou nad každým jídlem vykřikovat Kebel, ale jak, jak ti Češi se k tomu staví? Ano, to, to je přesně to, co si velmi dobré podotkli. Tak stále je to pro mě také, že pre. Čechov a Slovákov je to jedlo by primárne len to splnenie tej potreby. Som hladný, prídem, najem sa a nejak to nebudem rozoberať. Aj keď to bolo výborné, aj ke to bolo zlé, tak už sa nad tým nebudem zrušovať. Zase na druhú stranu, Taliani, Španieli, Grékovi oni úplne žijú tým, tým jedlom a, a budú nadšení, budú to ospevovat. Podobnú skúsenosť mám s americkými hostiami alebo s Kanadianmi, a, takže to je úplne pravý opak, si dovolím povedať od nás. A ešte taký väčší kultúrny šok bol pre mňa pre povedzme, několik hostí z Ázie, kteří za trojhodinovou večeru povedali 5 viet. A keď som im naservíroval brambory s podmáslím, a s koprem a s poširovaným vajíčkom, tak na to 10 minut pozerali, že čo to je za jedlo a ako je možné, že my jeme brambory len tak s podmáslím, že to tak nie je možné. Na to jsem se zrovna chtěla zeptat, co říkají třeba ti cizinci na tu naši středoevropskou kuchyni, tak jste mě tím odpověděl, ale vlastně ty reakce musí být jako zajímavé, když vidí některé kombinace, na které nejsou zvyklí a máte nějaký třeba jako fakt silný zážitek, když jste šel k někomu vařit, když se vás někdo zavolal nebo někdo přišel k vám na vaši kuchařskou show, tak úplně nějaký zážitek, že třeba někdo vůbec nebyl schopný něco sníst nebo, nebo vůbec nemohl pochopit, proč to má na talíři. Určite raz si tam takú zkušenost, to byl akurát jeden párik hostí z Fínska a byli taky typicky, ako my by sme tak stereotypně povedali, že byli chladní, byli prostě zo severu, veľmi veľa nehovorili. Ono v jejich případě aj to teda na nich sedelo, to musím přiznat. A potom som mi akurát podával ten chod s bramborami a s podmáslím. A vlastně potom mi ten pán povedal, že počas toho, ako to jedlo konzumoval, si vyrobil vlastní domácí sír. A začali jsme sa o tom bavit, Vznikla z toho asi 45 minutová konverzácia. A vlastně jsme přišli na to, že ako sú tie brambory strašne horúce v tom studenom podmásli, tak oni vlastně zrazia to podmásli a vytvoria vám čerstvý sír alebo čerstvý tvarok počas toho, ako to jedlo konzumujete. Odvtedy to tak vysvetlujem každým, každým hosťom, ktorých mám a sú absolútne nadšení. Takže dá sa aj vyrábať sír počas konzumácie jedla. Výborné. A vy jako, když se vrátím vlastně k té stáži v programu Proč by ne, tak vy patříte do takového elitního týmu snů. V podstatě stážisti se potkávají, ti výherci těch stáží se potkávají. A už jste někdy s někým z kolegů spolupracoval nějak, třeba vařil pro něj, pro klienty nebo nebo něco podobného? Máte takové zážitky s těmi našimi stážisty? No, ano, pro několik dokonce. Dovolím si povedat, že jak si vzpomínám na Jana Lamiho dalšího Jana, tak to je taky úplně to je taky diehard fanušikově, asi dovolím povedať, že byli na několkých vlastně mojich gastronomických akciách, takže a velmi rád ich a znova pozývám, ak potřebujeme, povedzme, otestovat nějaké nové jedla a nie, som si jistý, tak oni jsou vždy velmi rádi jako testovací stáž, králici. <laughs> testovací stáž, ještě. To je výborné, když se podíváme ještě na ty stáže, tak myslíte, že třeba taková stáž pomůže právě v těch mladých lidech Zbudit i tu kreativitu, flexibilitu, nějaký nový přístup, nebo třeba i někam nasměřuje. Vy jste to měl docela jednoduché, když si to vezmu, v tom smyslu, že vy jste věděl, že chcete být kuchař a chcete prostě stáž u vysněných mistrů toho řemesla kuchařského, ale jsou třeba někteří z vašich kolegů, kteří se hledali teprve a díky té stáži se možná i našli, že si třeba uvědomili, co chtějí dělat, nebo naopak, co nechtějí dělat. Máte s tím zkušenost třeba i s kolegy kuchaři, že někdy zjistí, že vlastně chtějí dělat něco jiného nebo mají talent na něco jiného? Jak to nasměřuje takové zkušenosti mladé lidi? Určitě, určitě, mám, mám desítky zkušeností takto s kolegami. Ono jde, povedzme, o takovou tu specifikaci, že chci varit nedlo zelo na tu, na tu denní menu, či je úplně je v poriadku, to může být těž prostě výborné, a určitě chcem robiť show, alebo chcem robiť svatby hmm. pre 600 lidí a, a tak podobně. A myslím si, že, to, že to veľmi pomôže. Mal som, mal som, pár, pár kolegov, jeden viem, že pracuje dnes v bankovom sektore, s tým skončil a tak podobne, takže určite, určite to pomôže um, ďalej nasmerovať. A myslím si, že taký hlavný benefit tej stáže, nech už, nech už to dopadne akokoliv, je ten, že ten človek vystúpi z tej komfortnej zóny, keď má povedzme tých 18-20 rokov, ešte povedzme veľmi nikde nebol, bez, bez rodičov alebo bez rodiny. A dá mu to i velkou takovou životnou zkušenost a vědět, se, povedzme, lepší je rozhodovat, jakou cestou se má vydat. Mm -hmm. Já se zeptám na něco, co není úplně veselé v dnešní době, ale myslím, že je dobré si o tom popovídat, a to je doba covidu. A... Samozřejmě svět pandemii překoná brzo, pravděpodobně se vrátí do, do starých, do stejných kolejí, třeba ne stv, úplně stejných, ale, ale do starých kolejí nějak se vrátí. Jak se žije soukromému kreativnímu kuchaři, který má vlastně většinu klientely zahraniční, takže je hodně uh, závislý i na tom, že lidé cestují, že se přesouvají, že se scházejí, v nějaké větší skupince. Co se dá třeba dělat jinak? Jako plánujete nějaké změny? Přivedla vás ta doba covidová k něčemu novému, k novému myšlení, k novým věcem? Budete to dělat stejně nebo jinak? Nebo jak to vidíte celou tuhle dobu? Určitě budu, budu určitě, určitě změny, právě že to mi dalo čas teraz na tím možno víc rozmýšlet. Momentálne mám na vzostupe súkromné rezervácie, kde vlastne len tá určitá skupina alebo rodina, ktorá si ten daný zážitok alebo večeru rezervuje, sa vlastne bude podílet na tom zážitku, aby teda sa tam nemiešali další um, ďalší hostia. To je práve akoby taká moja menšia výhoda oproti klasickým reštauráciám, že je to vlastne súkromný event, zážitok len pre tú danú skupinu ľudí. No a tiež určite, určite robím, robím nejaké zmeny a dúfam, že to čo skoro skončí. Tak já se budu moc těšit, že se brzy účastním nějaké show a že třeba tam budou nějaké novinky. Já se zeptám asi na poslední dotaz, který se taky týká té doby covidové. Myslíte si, že ten projekt Proč by ne má nějakou možnost dělat něco jinak, ně, něco jiného i v té virtuální době, v té době online? Může někomu pomoct třeba i nějaká stáž na dálku nebo, nebo nasměřovat ten projekt někam jinam, kam bys, kde byste viděl budoucnost? Určitě si viem predstaviť aj stáže na dielku v online, v online priestore a dovolím si povedať, že väčšina, väčšina tých obrov by se dala takýmto spôsobom, takýmto spôsobom realizovať a myslím si, že to určite budúcnosť má možno práve teraz po tejto dobe, po tomto roku, keď väčšina ľudí nemohlo cestovať, nemohlo odísť od rodiny a tak podobne, Uh, tak právě teraz to bude fantastická příležitost pro těch mladých lidí znova tak naštartovat tu svoju kariéru, povedzme, po takéto menší přestávce, alebo takom zpomalení. Tak to zní pozitivně. Určitě. To zní pozitivně. Asi to zpomalení nám přineslo něco, něco hezkého do budoucna. Určitě, tak vám přijdu moc štěstí a těším se na vaši kuchařskou show co nejdřív. Děkuji za rozhovor. A já se těším. Děkuji. Díky.